Dana Rolic z muzea přímo do studia Evropy 2. Jsem ty schody vyběhla jako za mlada. Jako za mlada, ale ještě pořád na rok 49. To víš. Tady Katka, když zazněla tahle ta píseň, tak tady s Patrikem začali oba dva řešit, jak krásně zpíváš. Jak my jsme říkali, jak vyzrálej hlasový projev jsi měla už jako malá holka. My jsme se tady rozněžnili. Tak to děkujeme. Ona říká úplně, Katka, takhle čistě, jak jsi to říkala, jak odborně jsi říkala, že tam má nějaký... Vyzrálej. Já jsem říkala, to vybrá to prostě už jak dospělý člověk. A to má to v té době nikdo neučil. A kolik je ti tady v Anělikovi? 18. To si myslím, že možno ono těch verzí bylo víc, ale plus minus, je to 18. Ale to myslím si, že kludně se můžete vrátit aj do úplné minulosti. Já vím, co ti vadí. Já se omlouvám, že co? To říkám, a to by bylo 18 ještě před listopadem 89. Vypadá to tak. To ještě za komunistů, to je vrchol. No vlastně jo. Ty Daře, bylo 18 za komunistů, ještě to je konec. Co jsi chtěl říct? Ne, já jsem chtěl říct, že vlastně mi to připadá legrační, jakože každý vidí ten věk, jako mě je 52 a mě Dana připadá pořád jako malá holčička. Malá holčička, a hlavně no, to bude takhle furt? Takhle to bude furt. Ale je to tak. Jsem starší, tak já to prostě... Ale je to tak, je to tak. 7, teď už 55. Je to tak? Dara Rollins v ranní show na Evropě 2. Daro, já vím, že ty máš samozřejmě spoustu nových písniček, moderních písniček. K ním se dostaneme, ale zůstal bych ještě na té nostalgické notě. Lehce můžeme zazpomínat na Karla Gotta, když jsme slyšeli tohleto. Ty si ho teda opravdu zažila úplně zblízka, že jo? Úplně zblízka a často a hlavně v takových těch momentech a situacích, které jsou tak strašně neobyčejně vlastně obyčejné, jako je, já nevím, nakupování dárku. Je, zrovna no. Teď před Vánocema. Fakt? Tak řekni nějakou historku. No, já si jenom pamatuju, jak vlastně jsem mu dělala takovou asistentku v rámci toho, že vlastně jeho Dominika je plus minus stejně stará. Ano. Takže za A jsem vybírala co. A to ti bylo kolik, když jsi dělala tu asistentku? Já si myslím, že mi v té době mohlo být nějakých, já nevím, 13. Jo, takhle. 14. Ty jsi ve 13, 14 no. letech mu dělala asistentku na nákup vánočních dárků. Ano. A byla jsem teda jako poctěna samozřejmě, vzala jsem to, brala jsem to velmi zodpovědně. A to jste nakupovali v Německu nebo v Kotvě? V Německu. Tak prostě kde jinde, že? V západním Německu. Byli jste v Německu. Byli jste prostě v západním Německu. A co jste takhle jako koupili třeba? Šatičky. Šatičky, to si pamatuju, protože... A měli v západním Německu hezčí šatičky než... No takhle, neuvěříš, ale měli. Byli krásné. Kupovali jsme v Burdě. Inspirovali se Burdou. Každopádně teda, tak, ale divil se a říká, jo, myslíš, že tohle se jí bude líbit? Já říkám, určitě. A on říká, ale mně by se líbily spíš tyhle. A já říkám, ne, ty volánky, to ne. Protože my jsme už v té době, holky, aspoň si myslím, byli samozřejmě jakoby pod vlivem Madony a všech těchto těch zpěvaček a cítili jsme to prostě jinak. Já to chápu, no. Chápeš? To byla doba, tyjo. No, ty máš v té době strašně písniček a je zajímavé, že hodně vlastně fanoušků, diváků, lidí si tě spojuje s Gottem jako v tom smyslu, že Gott tě takzvaně objevil. Jo, že to byl jakoby začátek. Ale přitom ty máš celou kariéru dětský zpěvačky dávno před Zvonkama štěstí. No, on mě vlastně objevil s Jirkou s Moškem na základě té kariéry předtím, že jo? Ano, to znamená, on vlastně slyšel Arabelu a z toho právě usoudil, že ty seš ta pravá. Asi ano, no. No a vlastně to byl celý album, který předtím vyšel. Totiž Daře bylo 9, když zpívala tohle. A já jsem objevil ten videoklip, dal jsem ho i na Instagram. Jsi tam prostě boží. A tu písničku nemůžu dostat z hlavy, jo. Keby som bola princezna Arabela. Prosím vás, vnímejte ten text. A v škole by som bola, čo nevedela. Tak by som zmizla preč rovno zpět na bule. To je hezká představa, to jsem měl taky. A pozor! Oblíkla by som si jí pláž zázračný, život v škole by bol stále senzačný. Arabela, Arabela, príď. Oblíkla by som si jí pláž zázračný, život v škole by bol stále senzačný. Krásný.
Děkujem. Ten duet, já nemůžu dostat z hlavy, kdo jste viděl třeba videoklip na mém Instagramu, tak ty tam nejsi sama, ale jsi tam vlastně s Janou Nagyovou. Ano. Říkám to správně. Ano. A to je přímo Arabela, ne? To je přímo Arabela, ona přišla. Takže ta druhá holka v tom videoklipu je skutečná Arabela. To je dobrý. Takže ty jako devítileté děvčátko s pejskem. Jsem měla možnost kamarádit se s Arabelou. A Arabela ti tam dává dokonce rodičovské až mateřské rady. Ano, bylo to tak. To prostě bylo něco krásného. A ty seš tam prostě s vojákama se psy. A já znám tu odpověď, ale řekni to lidem, proč tam se s těma vojákama? No to, já právě vůbec nevím. Já jsem pochopila ten režisérský záměr. Ale co to je za vojáky, řekni? Pohraničníci. Jsou pohraničníci. Aha. Jsou mají pohraničníci s vlčákama prostě. Ich chránili naši státní hranici. Ano. Aby nikdo nemohl ven. Do západného Německa. Aby nemohli jako Karel s Darou ven, ať se pěkně tady všichni uškvaří. No jako zpívej si, ale hele, jsme tady, jo? Tak Daro, přesně za měsíc. Přesně za měsíc. Dneska je 7. listopadu, přesně za měsíc ti je 50. Mm-hmm. Ty jsi si připravila pro fanoušky něco velkého. Ano. A já tě poprosím, já jsem si ten text našel. Jako mohl bych ho přečíst já, jo? Ano, počkejte, já si nasadím brýle. Ty máš brýle. Brýle. Máš krem brýle. A jestli by si mohla teda přečíst to, co jsi napsala. Ty jsou ale malinký, ty písmenka. Tak počkej, já ti otočím telefon, chceš? Ne, v pohodě. Nechcem predbiehať udalosti, ale občas je určitý náskok prirodzený. Už len mesiac ma totiž delí od momentu, kedy sa ocitnem v presnom poločase môjho života. Viem, že ma ešte čaká hromada ďalších zážitkov, ale keď sa človek dostane v polovičke, ocitne v polovičke, bože, ja to asi neprečítam, ja som dojatá. Fakt, je to zlomil ti hlas? Môžem ja? Môžeš, musíš. Viem, že ma ešte čaká hromada dalších zážitkov, ale keď sa človek ocitne v polovičke, má celkom prirodzene potrebu bilancovať, pribrzdiť, zamyslieť sa a urobiť niečo, čo tento moment urobí navždy nezabudnutelným. Už teraz mám za sebou toho toľko, že by to hravo vystačilo hneď na niekoľko životov. To, čo sa mi podarilo s vámi zažiť, precítiť, dostať a odovzdať, je až neuveriteľné. A presne z týchto dôvodov chcem spolu s vámi prežiť niečo špeciálne, jedinečné, neopakovateľné, a to doslova a do písmena. Chcem vás pozvať na najväčšiu narodeninovú párty môjho života. Vrátiť ešte raz všetky vzpomienky, oživiť ich, dotknúť sa tých najcitlivejších miest v našom srdci. Objať v predstavách vaše lásky, deti, aj tých, ktorí nás opustili, ale v prvom rade sa dobre zabaviť, pretože vám chcem sprostredkovať nezabudnutelný zážitok. Len raz, nikdy predtým, ani potom. Môj koncert, ktorým chcem zmapovať všetky tie neuveriteľné roky mojej kariéry, od detstva až po súčasnosť, od Arabely a Anielika, cez zvonky What You See, What You Get, Party DJ, Nebe, Peklo, Ráj a Penu a další pesničky. Teď si vymýšlám, už těch pesniček je pokokot. Oficiální text distributora. Takže pokračuju s Darou. Príďte so mnou oslaviť 50 rokov mojho života. Zaspievať si spolu pesničky, na ktorých ste vyrástali, ktoré formovali váš štýl, váš šatník, aj účes. Áno. Celý život jazdím po Československu, ja za vami, a teraz vás sem poprosiť, aby ste pre zmenu prišli vy za mnou. Do Prahy. Kam a kedy? V sobotu? 28. januára. Kam? Do O2 Areny. Teším sa na vás. Veľmi. Ani neviete. Ako? Ako vaša Dara. O, ďakujem ti, Leo, za pomoc. Pekné. Tak přátelé, práve teď se přiblížila 8. hodina. Mám
mám spocený dlaně, podívej se, jsem byl tak nervózní. Ale zvládl si to na jedničku. Tak, úplně jsem taky jsem jakože pohnutý. Takže tvůj, jak se to říká, největší koncert, aha, v životě. Jednoznačně. Přátelé, právě teď se začínají prodávat vstupenky. Právě teď na ticketportal.cz si můžete koupit vstupenku na největší koncert v životě Dary Rollins, kterým tak nějak shrne to všechno, co s náma prožila. Ty bláho, ty jsi slavná 40 let normálně. Ty to možný. Je. Yeah. Ah, tak co tam bude? Všetko právě. No a právě, počkej, říkáš no, všetko. Povedz. Já jsem o tom přemýšlel, na tou otázkou, jestli ti mám položit, jestli to není jako blbý, ale je fakt, že ty bilancuješ trošku. Ano, ano. Protože to pojďme jsou na velký narozeniny. Kolik jsi vlastně natočila písniček? No a to je otázka. Keby jsem mohla zaspívat. To je otázka. To je ta otázka. Právě, že kdybych měla zaspívat všechny, tak tam budeme do nekonečna. A nebo ne, já nevím. Ne, budem tam do nekonečna. Tak 40 let kariéry, bože. Je toho moc, ale tak já zaspívám asi ty, který znají opravdu tak jako minimálně většina, neříkám všichni, protože počítám s tím, že některý lidi mě začali registrovat v těch etapách určitých. No určitě, to jo. Že ne od začátku, ale tak se na té cestě jako připojili ke mně. Dobře, ale takže to ne všichni znají ty úplný začátky. To znamená, ty úplný začátky, to znamená třeba opravdu ta kariéra jakoby Darinky, ano, tam nebude? Ne, právě že jo, právě že právě to tam že chci jo dát, ano, protože zase ty moji věrní fanoušci slovenští zejména, před těma zvonkama ta etapa, ta doba, tak na tým jako vyrůstali, že to jo? To právě se mi strašně líbilo v té pozvánce, kterou jsem měla na svém Instagramu, že si říkala, že vlastně spousta lidí na tobě, nebo jako s těma písničkama jako vyrůstala. A je to pravda, já ty vzpomínky mám taky na konkrétní věci, které už se samozřejmě nikdy jako nehrály, nebo ty už nespíváš. No jasně, to je pravda. A vždycky si je strašně rád poslechneš znovu. Takže já za sebe doporučuji dát tam tyhle ty perličky. Budou tam určitě a budou tam i věci, přesně jak říkáš, ke kterým jsem se těch 40 let nevrátila. Nevím, jestli jsme to nikdy hráli na Evropě 2, ani nevím, jestli to má třeba Leoš tady někde v počítači připravený, jak zpívá Dara Učitelku. Až raz asi budem učitelkou. No, to neznám vůbec. To neznáš, jo. To tak tu ti taky zaspívám. Obrovský hit. Jak se to jmenuje? Z mýho mládí. Až raz budem učitelka. Ano. Až raz budem učitelkou. Takže přátelé, největší, no jo, 19... Je to tam? 1983, tam je ti 11. Kdyby jsem já byla učitelkou. Tak čo? A jdeme na to, největší koncert v životě. Můžeme zpívat živě klidně. Až raz budem učitelkou, budu všetky vety mé spotky. Asi to dáme nižší. Ty to znáš, Patriku? Já tu písničku znám. Gramatiky zruší vypsilony, andělica bude len s nomi. Kedro, tohle je rok kedro. Zruším všetky slova vybrané, no a zpredne to nám ostane. Normálně rock and roll, tyjo. A pozor, refrén. Kokos, jak jsem vysoko zpěvala. Perfektní. Tak to jste neznali, tak to jsem překvapený. To jsem vůbec neznal tohleto. No, já vlastně, já tě taky objevuju vlastně normálně. No tak budou i moderní samozřejmě věci. Já jsem slyšel o tebe, že tam budou velký jako taneční záležitosti, efekty. Ano. Prostě, největší koncert tvýho života. Tak hlavně víš čo, tak ono to všetko ku mně patří. Ano. Víš, tak bez tanečníků to by nebyla Dara. To je jasný. Takže party DJ bude. Musí být. Budou i nějací hosté? Nemusíš prozazovat, jestli budou. Já bych se chtěl zeptat, když bude pátý DJ, jestli bude Rytmus. Se chci zeptat. Ještě jsem ho nepozvala. Ale jakože to je stejně forné, že se spolu dělali písničku a pak jako... Ne, je to super. No. Já myslím, že bude. Já si myslím, že na 50 by měl přijít, ne? Ne, tak pardon, já jsem chtěl nalákat ty lidi, aby si měl koupili stupenku. Měl by tam být Rytmus celou dobu, myslím, jako, ale Rytmus. Měli byste si koupit stupenku. Minimálně v duchu. Teď na ticketportal.cz. Dara Rollins 50. Začali jsme prodávat stupenky. Strašná pecka, ty jo. Je. A Rytmus má teda fantastický flow. To je jako závist velká. Jako. Prostě strašně šlape. A málo kdo si uvědomuje, že vlastně to jste dávno, respektive
vůbec jste měli ještě kolik let do toho, než jste spolu začali žít? To je pravda. Kolik let? Dlouho. Nemám to spočítaný, několik já jsem se nepřipravovala na dnešek. Špatná příprava. Každopádně ten duet je z doby předvztahové. Ano. Come on. Come on. Get up. Mimochodem to, co tam zpívá Rytmus, že vlastně jsi královna večera, to je vlastně nejlepší pozvánka na ten koncert i auto aréně. Ano, děkuju. Takže, pojďme se to nějakým způsobem shrnout. Patriku, poprosím. Já bych možná ještě zmínil, že Dara má fantastickou postavu stále. Chci se zeptat. Když jsi to shrnul takhle, to jsem nevím. Jako, že chci tě shrnout její postavu, jako. No chtěl jsem shrnout její postavu. Tak dobře. Jak to děláš? Ty prostě ty nejíš, nebo já nevím, co se děje. Já vím, že řekneš, že tančíš. Ty se na to ptáš po každý, Patriku. Ale protože po každý mě to šokuje. Po každý to zajímá. Mě to po každý šokuje prostě, no. A nemění se to hlavně. Ty seš furt prostě štíhlá, furt. To je pravda. No když, jako měla jsi někdy období? Měla. Někdy v historii. Ale to spíš v té pubertě. Že jsi byla taková plnější, byla, to jak, a vůbec jsem se nějak nerozuměla, měla jsem na hlavě trvalou, měla jsem takový ty blinkry. Hledala ses. Nad očima hledala. A kdy už jsi přesně viděla, tak pozor, tohle ne, teď už budu takováhle a po té době to jelo. Asi tak před měsícem. Před měsícem. 8 hodin, 21 minut, posloucháte ranní show na Evropě 2, ve studiu s náma Dara Rollins. Ahoj. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dneska je 7. listopadu, za měsíc bude Daře 50. Pro svoje fanoušky si připravila největší koncert v životě. Ten koncert bude 28. ledna v O2 aréně a právě teď, před pár minutami, se začaly prodávat vstupenky na ten koncert, takže kdybyste chtěli udělat třeba někomu radost na Vánoce, daroviť. No, to by bylo fajn. Právě teďka můžete jít na ticketportal.cz. Tak, a já mám takové téma. Ty jsi během té své kariéry poznala strašně moc lidí a mně se líbí historka, kterou jsi mi říkala v roce 2009, kdy jsi byla v porotě v Superstar. Aha. Já to moderoval, ty jsi byla v porotě a během našeho bratislavského castingu, ano, zemřel Michael Jackson. Ano. Červen 2009. Hej. A ty jsi tam dala k lepšímu jen tak, mimochodem, historku o tom, jak jste se potkali a strávili spolu nějaké chvilky. A já říkám, já nevím, kolik jako lidí může říct na území Československa takovou historku, víš, že prostě já jsem se potkala s Michaelem Jacksonem, tak můžeme na to zapomínat? Jasně. Vlastně však Michael začínal vlastně to svoje koncertní turné tady v Praze, pamatujete? V roce 1997. Přesně. A v backstage vlastně se motali lidi, že jo, ze showbiznisu, já jsem teda měla možnost se tam taky jakoby dostat. Ano. Podala jsem si ruku, už ani vlastně nevím přesně s kým, každopádně jsem se seznámila mimo jiné i s kytaristou jeho, takový černoch starší, hrozný sympaťák, měl fajn manželku, dvě děti, zkámošili jsme se, později teda ještě takhle jakoby i rodině a já jsem dokonce i jakoby překlopila tenhle kontakt na Romana Holého a tenhle kytarista slavnej, David Williams, dokonce hrál i kytary na nějakém albumu Monkey Business. Aha. No a tím, že jsme se takhle dali dokopy, tak on vlastně mě a moji kámošku pozval do Japonska v rámci turné vlastně History Tour. Ještě jednou vám to řeknu, jo, aby ta věta nezapadla. Michael ano. Jackson ano. Pozval Daru Rollins do Japonska. Ne přímo Michael. Kam jinam, že jo? Kam jinam si? Ale teď jsem v Japonsku, nejseš kousek, jako. Přijeď. Takhle, nebyl to Michael. Přijeď za mnou. Aby ta věta nezapadla, nebyl to Michael. Prosím vás, uklidníme se. Je teda potřeba říct, že Daře už bylo 25 tenkrát. Ty kluci mě vůbec neposlali. Ne, já to děláš. Ne, já to chci jenom uvést, že už ti bylo 25. Ano, už jsem byla větší. Tak. Takže jsme vyjeli s tou kámoškou, šli jsme na koncert a já mimo jiné byla na premiéře v té době jeho filmu Moonwalk, která probíhala vlastně v tom Japonsku. A ten David říká, tak já vás tam dneska vemu. On tam bude i Michael, no já malem omdlela. A Michael seděl v tom klobouku v té řadě v tom kině přímo přede mnou.
Ne. Jo. Že ty jsi mu mohla házet popcorn. Mohla. Vlastně, to mi napadlo jako první. Za košily. Mohla, ale nedělala jsem to. To je taková ta scéna z toho kina, kdy někdo si dává nohy nahoru a ty se otočíš. Nekopejte mě, prosím vás. Víš, co myslím? Jo, vím, no. Někdy prostě se ten člověk tak jako roztáhne. Je to nepřím, že někdo jako tlačí do toho. Přesně, že ti těma kolenama tlačí tu sedačku. A ty jsi seděla přímo za Michaelem. Přímo za Michaelem a musím teda podotknout, že napravo i nalevo vedle něho seděli dva malí kluci. Jako fakt? Ano. No, jako kámoši partner, prostě. A jak malí kluci třeba? Hodně malí, takže je nebylo vidět vlastně v těch sedačkách. To nevím, jestli jsem chtěl slyšet tuhle tu historii. No, ale proč to říkám? Já jenom, že tam měl prostě takovou jako veselou společnost, dětí, a potom, co to skončilo, tak se teda rozsvítilo a ten David, který tam vlastně byl s náma, ten kytarista, říká, pojď, já tě s ním seznámím. A já jsem teda šla a podala jsem tomu vystrašenému srnečku ruku. A byl teda jako velmi plachý. Hi. A přesně takhle to probíhalo, řekl jenom hi. A sklopil ty oči v tom klobouku a podal mi takovou, jakoby, až bych řekla, dívčí ručičku. Aha, jemnou. Jemnou, velmi. No, a to bylo všechno. Ale bylo to super víc vedle něho. Wow. Dana Rollins bude mít největší koncert v životě a dneska se začaly prodávat vstupenky. Je to pravda. Chápeš to? Yes. Dara Rollins 50, i když 50. bude až za měsíc, přesně za měsíc. Dara Rollins 50, největší koncert v životě, 28. leden 2023. Pokud byste chtěli vstupenku, tak je na ticketportal.cz. A tady mám první reakce. Eva Vršinská. Ano. Eva Vršinská píše, už mám lístky, sedím v první řadě. Oslavím na koncertě svou 50. taky. Wow. No vidíš, krásný. Mimochodem, to je teda zajímavý, že zrovna zmiňuješ, že jsi koupila lístky do první řady, protože já jsem koukal na ty vstupenky a musím říct, že jsou skutečně exkluzivní, teda v první řadě konkrétně na ploše teda. Aha. Já vám přečtu, co si koupila ta Eva Vršinská, jo. Balíček VIP Platinum obsahuje, to je nějaký balíček, jo. No. Poslouchej, exkluzivní místo na sezení v první řadě před pódiem, to evidentně teda musí být ona, ale pozor, osobní setkání a focení s Darou Rollins po koncertě. Tak to je to meet and greet, ne? Ty budeš mít náladu se s ním fotit potom s těmi. Já se na to těším naopak. Já jsem vždycky strašně jakoby, promiňte, že řeknu to slovo, ale spocenej. To asi budem těž, ale já myslím, že... Jim to nebude vadit určitě. Proto to stojí tolik. Ale pozor, teď to přijde. Vstup na oficiální afterparty s Darou. Máš oficiální. No jasné, ale iba pro těch pozvaných a pro těch jenom nejbližších. Pro první řadu, no a tak dále. A tak dále. Potom tady vidím nějaký balíček, druhá a třetí řada, tady už není after party, jenom osobní setkání. A tak dále. No, ty jsi zmínila před chvíličkou Davida Williamse, říkám to správně? Ano, ano. A že díky vlastně tomu kontaktu on vystupoval, nebo hrál na albu Monkey Business. Ano, taky. A já mám pocit, že vlastně hodně tvých kamarádů je z této party, to znamená Roman Holý, Dan Barta, Matěj Rupert. Ano. To byla doba Sexy Dancers vlastně. Sexy Dancers. Dá se říct, že třeba je teoreticky šance, že by tam taky byli na tom koncertě, prostě jako tvoji hosté. Přece jenom patří k té tvojí padesátce taky, že jo? Dá se říct. No ne. No tak počkej, ty chceš, abych to všecko prozradila? Okay. Tak dobře, tak ne. 8 hodin 35 minut. Dara Rollins ve studiu Evropy 2 v ranní show. Dobré ráno. Dobré ránko. Tak dostali jsme se tady k takové historce, že jste se bavili o tom, že jsem trošku sliskej, když mluvím o Daře. Nejsi. No, ne, nejsi, ale nejsi. Ne, jako ty přeháníš. Ne, já jsem to přehnal. Ne, ale úplně. Nejsi tak starý. Včera na obědě slavil u vedlejšího stolu pán 95. narozeniny. No? A přišel hospodský a nabídnul mu meruňkovici. Mm-hmm. A on, tak já si teda dám. A položil mu otázku, a co se, ne dědečku, ale a co se bylo, když jste byl jako mladý? Dědečku. No pozor, a tam on tam měl 50-letou vnučku. Mm-hmm. Mimochodem. To je docela, no jo, 50-letou vnučku. Mňa? Ty ne. A ta říká, dědo, co se bylo, když jste se vyučil? Ve 40. roce, nebo v 45. a on, kontušovka. A co to je kontušovka? Nevím, ale bylo to... Počkej, co on to říkal? Že to bylo od někud z Bulharska, nebo co? Ty uh-huh. Říkáš něco kontušovka? To je jako název, vím, že to existovalo, no. No a teď to popisoval. A já jsem si uvědomil jednu věc, pak jsme se dali do řeči všichni. Já mu říkám, hele... To jsem mu řekl, hele. Já mu říkám, pane... Ty jsi s tím jako zvrstevný. Ne. Ale, já se bavil, já mu říkám, vy jste 27. ročník. A on říká, jo.
A já říkám, takže vy celý život říkáte, já jsem 27. ročník. A tady vlastně já jsem se svojí dcerou a ta je 22. ročník. A ta bude říkat celý život, že je 22. ročník a vy jste říkal celý život, že jste 27. ročník a najednou se mi líbilo, jak se to vlastně jako přiblížilo. Celý století, ne? Že vlastně už jsou lidi, co říkají vlastně, nebo budou říkat celý život to, co dřív říkali tito staří lidé. Líbila se vám ta myšlenka, nebo? Jo, líbila, byla krásná. Taková složitější. Složitější, ale to, my jsme na to zvyklí. My jsme na to zvyklí. Složitější, ale krásná. Určitě krásná. Omlouvám. Pro ty, co to pochopili, krásná. Dneska je, přátelé, 7. listopadu. Přesně za měsíc bude 7. prosince 2022 a Dara oslaví 50. Dobré ráno. Dobré ránko. Takže, je ti 49 a 11 měsíců. Jak bys to nějak shrnula, ten svůj život? Jo, ježiš, to bude dlhé. Jak bys si to shrnula? Já bych se to shrnula, že to byla prostě jízda. A je pořád. A že vlastně, když bych měla říct, tak nevím, jestli jsem byla šťastnější, než jsem šťastná teď. Protože teď je to prostě naprosto dokonalý po všech směrech. Dcera Laura, 14 let, říkám to správně. Správně. Tak zkus tady Katce, která má zatím roční holčičku, a mě, co má nultou holčičku, říct, jaký to bude. Lepší a lepší. Začne to nabírat na obrátkách tak v jejich, nebo v, ano, ve 4-5 letech. Fakt? A co se stane? No začne to být člověk, zatím to je miminko. A v těch 4-5 už to začne být prostě človíček. Pak to začne být žijeňa. Žijeňa? Žijeňa. Čo je to žijeňa? Žijeňa. Jako malá žena. Přesně, no. Žijeňa. Žijeňa. Ženuška. Ženuška malinká. No, jako musím říct, tak je jenom 14, pořád je to ještě prostě dítě, ale už teď mám ty momenty, kdy na ní koukám, říkám si, jak je velká. Je to tvůj, je to tvůj anielik. Je to moje anielik. Jednoznačně. Tak já si myslím, že my jsme tady dneska několikrát zmiňovali cestu Dary Rollins. Říkali jsme, že tu cestu vlastně svým způsobem ne, že zakončí, ale jako připomene. Dovrší. A že tu cestu připomene a zrekapituluje na největším koncertě v životě. A jedinom hlavně. Jediný koncert v životě, největší koncert v životě Dara Rollins v O2 aréně, přátelé. Nikdy tam nebyla a bude tam 28. ledna. 28. ledna, to je vlastně za chvilku. Ano. Ty jsi dneska začala prodávat vstupenky a koncert je už v lednu. No, tak jako, to je jako narychlo, ne? Je to trošku za 5 minut 12. Že 7. listopadu zase, a 28. ledna. Ale stejně už skoro žádný nejsou. O2 Arena, ty je prostě obrovská, vstupenky začaly prodávat jako na poslední chvíli. Teda. No, tak jako víš co, musela jsi si počkat na to datum. Jo, že teda, magické. Já, do 7. Měsíc před. Do 7. prosince to už ti přišlo jako moc čekat. To už bych jako možná i riskovala, hele. Takže ty to prostě celý všechno shrneš na tom největším koncertě. Ano. A proč jsi vlastně nikdy neměla koncert v O2 aréně? Nikdy mě to nenapadlo, tak já jsem v podstatě jakoby opravdu se cítila víc jako klubový hráč. My jsme dělali kluby, jakoby ty menší venues, kde jsem měla tak trošku jakoby blíž k těm lidem, k publiku a říkala jsem si, že vlastně ty moje vystupka jsou taková jako party, večírek. No. Ale a malinko jsem, pravda, zapomínala na ty písničky, kdy jsem vlastně jako zpívala ty kantilény a vlastně i na to publikum, který mnohokrát mi říkalo, je, nám tak chybí ta Dara, která prostě jenom zpívá. Chápu. A víš, co myslím? Jo, jo. A teď bych to chtěla vlastně jakoby dohnat a vlastně tak jako spojit dohromady, aby tam zazněly i ty písničky, ty kantilény, ty pomalý věci, kde ty tanečníci vlastně budou mít oraz a budu tam jenom já s kapelou, s orchestrem a budu zpívat. Krásně. Já ještě jednou zopakuju část z toho tvýho proslovu, který jsi napsala. Mě tam úplně fascinuje ta věta. Celý život jazdím po Československu já za vami a teraz vás chcem poprosit, abyste přišli vy za mnou do Prahy. Ty vlastně jsi byla podle mě za tu dobu úplně všude si vystupovala. Úplně všude. Já si myslím, že úplně. Na všech všude. Plesech, na rozsvícování vánočních strovečků, v každém obchodním centru. Na všech modních přehlídkách a všech soukromých, na všech soukromých. A teď bys potřebovala a poprosila, aby ty lidi přijeli za tebou. To by se mi líbilo. Takže 28. ledna 2023, pokud chcete být s Darou, tak právě teďka se můžete podívat na ticketportal.cz a koupit si vstupenku.
Neverím, přátelé, lísky na Daru a její koncert v O2 aréně jsou v prodeji hodinu a pět minut. A Daro, mám pro tebe informaci. Povedz. Už jsme něče predali. 3000 vstupenek. Já se těším. Já myslím, že dobrý. To je dobrý. Nicméně, já bych se teďka chtěl bavit o vlasech. O mojich či o tvojich? O jeho. O tvojí vlasech. Já bych se o mých vlasech. Je to takové jako holčičí jako téma, totiž zase se vracím k tomu týmu textu, který si napsala u toho, u té pozvánky. Prýjte so mnou oslavit 50 rokov mojho života, prýjte si zaspěvat spolu pesničky, na kterých jste vyrástali, které formovaly váš štýl, váš šatník a účes. No jasné. A já se chci zeptat, Katka, jakože to je samozřejmě tady odbornice na vlasy, co to jako znamená, že tvoje písničky formovaly účes? Ty si pamatuješ, že by formovaly účes? Ta doba obecně jako je každá jiná, trošku přála jiným účesům, ale nevím, jak to myslela Dara. Jakože... Já vím přesně, o čem hovorím. Tak patku, schválně, pozor, ne? Vy si pamatáte účes, tak to vy ho máte zprostředkované cez jinou hvězdu, cez Jardu Jágra. To jo. Jo, ty jsi chodila na Jágra. Pozor, já jsem chodila na Darinku. Jágr chodil na Darinku. Tak. Takže Jágr je ostříhaný na Darinku. Ano. Takže ten slavný účes... jak se tomu říká? Mulet. Vepředu business, zadu party. Ano, taky. Jak je to business. Přesně? Vpředu business, vzadu party. Tak tenhle ten účes, Jaromír Jágr, je ukradená Darinka? Tak takhle já ho nechci obvinovat z krádeže. Takhle já si ani nemyslím, ale... že si Jaromír Jágr myslí, že má účes na Darinku. Jako. Ale na Slovensku... Co říkal? Na Slovensku to bylo tak, že vlastně všichni mi kamarádi se chodili povinně s těma rodičema stříhat na Darinku. Že tam dotáhla ta maminka to děcko, posadila ho do té židle a řekla na Darinku. Jo, ty jsi vlastně měla, já teďka až zpětně si to uvědomuji, že jsi měla vlastně takové to jako... To byl pokrokovej účes. Takový ty výstřely prostě jako ano, nahoru. Ano, ježek. A vzadu? Krátký, ze strany a vzadu dlouhý. Takhle, byla to původně inspirace od nejoblíbenější baskytaristky mýho táty, Suzy Quattro. Mhm. Aha. Nás takhle to začalo. A takhle mě tatínek jednou vyfasoval, že jde s Darinkou do kadeřnictví ostříhat. A když jsem se vrátila domů, máma se zhrozila, ježišmarja. A táta řekl, no co máme doma malou Suzy? No, a bylo. To chápu. Tak to jsem nevěděl. Promiňte, já kdykoliv teďka uvidím starý účes Jaromíra Jágra, musíme mu to říct, počkej, já mu zavolám. Zavoláme mu to, jestli nám veme telefon, ale samozřejmě. Teď je to teda riziko. Ten nebude vědět, která bije. Tak zase je to sportovec. Očkej, zkusíme mu zavolat. Seřvi ho. Jestli vezme telefon, ale. Očkej. Přece jenom je 9. No, mohu by to. My voláme Jágrovi, já prostě nemůžu věřit. No, ale jestli to vezme, jo, taky očkej. Takže mu voláme jedna trénink, věc. Ne. Ale musí to vzít. My si moc nevoláme s Jaromírem, takže podle mě neví, kdo mu volá. Ale nemám je zablokovaný zatím. On hraje. Možná až dneska si tě zablokuje. Ty kluci sportovní mají povinnosti. Nikdo mi volal v 9 ráno. No tak my se mu zkusíme dovolat během reklamy. Leoš Mareš, Patrik Hezucký. Přátelé, mám tady takovou situaci. Je by to moje chyba trošku. No, co se stalo? Dara Rollins. Ahoj, Daro. Ahoj. Dara je tady s náma. Daro, prosím tě. Já se omlouvám, ale ty máš být teďka už na jiném rozhovoru, na jiném rádiu. A mě se nikomu nechce. Ale ty děláš rozhovor. Děláš rozhovor od 9 do 10 teďka. Já už tam jsem, jo, duchem. Ne, oni na tebe čekají. Počkej, to takže blbý. To musím odejít teď? Asi teda jo. Asi jo? Jo. Je to tak? Musí odejít, ano. Tak přátelé, pojďme to tedy zrekapitulovat, přátelé. Pojďme to zrekapitulovat. Koncert 28. ledna, jediný koncert tohoto typu, bilanční koncert. Tohoto typu, já bych to jako líp neřekl. Takže ještě jednou se naladíme. Mega koncert. Dara Rollins odchází, děkujeme. Děkujeme. Za pozvání. Kdo ji chce vidět 28. ledna v O2 aréně, největší koncert v životě, vstupenky teď na ticketportal.cz. Díky, že jsi přišla. Ahoj. Já děkujem za pozvání. Ahoj. Ahojte. Zpívám rád a je to na mě, doufám, znám. Evropa 2.